Dneska bych vám měl povědět o našem DNS-kovém a zejména o tom, co jsme na něm prováděli poslední poslední rok. Předpokládám, že vysvětlovat se DNS tady nemusím, možná jenom ve stručnosti, co je to ten Anycast. Anycast je nějaká jako služba, která neběží typicky... Tak, jak jste zvyklí, to znamená z jednoho místa, z jednoho počítače nebo serveru, ale může jich mít velké množství, typicky rozmístěných globálně různě po světě. Ale všechny tyhle ty stroje vystupují pod jednou, a to je už IP adresou. A vy byste se v ideálním případě měli, když jste třeba v Americe a obracíte se na tu službu, tak se dostat na ten not, který je vám geograficky nejblíž v tom, v tom ideálním případě. Tak, uh, udržovat tenhle ten DNS-kový enikast uh, stojí spousta uh, úsilí a práce, byť to tak nevidím. Když se mě někdo ptá, co vlastně jako děláme, tak já říkám, že když to děláme dobře, tak o nás nikdo neví. Uh, a když to uděláme špatně, tak Česká republika zmizí z internetu. Uh, což tak, tak říkám trochu v nadsázce, a ona to úplně nadsázka není, ono to tak opravdu je. Uh, tak co jsme na tom Anycastu. Ten Anycast má nějaké jako příjemné i nepříjemné vlastnosti. A jedna z těch příjemných je, že můžete velice transparentně vypínat jednotlivé jako lokality, odstavovat je, dávat je do nějaké údržby. Takže třeba softwarové updaty, updaty se dělají velice dobře v tom, že tu lokalitu prostě vypnete, provedete ty aktualizace, provedete nějaké testy a pak to zase zavedete jako zpátky do provozu, takže nemusíte řešit nějaká odstávková okna a podobně. To se děje jako se trvalé na tom anycastu. Co je možná zajímavější, je kam jsme se posunuli s tím hardwarem, tak začnu nějakou menší změnou. V minulém roce jsme se zaměřili na dvě evropské lokality, jednu v Německu a jednu ve Frankfurtu. Jednu v Německu a druhou v Itálii. Pardon. A to, co vidíte napravo, je nějaký slanký diagram, který ukazuje, provoz na našem Anycastu a dal jsem ho tam pro ilustraci i proto, aby nějakým způsobem vysvětlil ty hardwareové změny, které jsme prováděli. Protože ta lokalita ve Frankfurtu, to znamená ten DECX, my tam máme lokality dvě, proto jsem označil tu dvojku, protože jsme sahali jenom do jedné z nich. tam jsme prováděli nějaký hardwareový upgrade. A přidávali jsme tam hardwareový router, který podporuje 100 gigabitový provoz a obsluhuje tu lokalitu náš DNS DMO DNS. Tu lokalitu jsme chtěli právě cíleně naopak jakoby posílit, protože jak můžete vidět z toho diagramu vpravo, bych tam posvítil asi, tak ten, ta lokalita je velmi významná a, odhaz, a odbavuje velký, velkou část našeho, našeho provozu. A naopak a lokalita v Miláně, která je připojená do peeringového centra MIX, a tak se ukazuje, že obsah, obsluhuje toho provozu relativně dost málo, tak významná není a proto během té hardwareové aktualizace jsme ji jsme ponížili ze, ze steku, který se skládal ze tří serverů na, na lokalitu, kterou bavuje pouze jeden stroj. Tak, Takže ne vždycky ty hardwareové aktualizace směřují k navýšení výkonu, i když samozřejmě v tom úhrnu rozhodně ano. Příkladem toho je další asi zajímavější aktualizace. A pokud následujete sledujete dlouhodobě, tak víte, že provozujeme dva velký dns kové steky, které se budovaly tak, aby byli schopni každý z nich odbavit 100 gigabitů dns kového provozu. Ten první jsme upgradeovali už v minulém roce, povídal jsem o tom na loňské konferenci a ze 30 jsme ho paradoxně jsme ze 30 serverů udělali 10, ale jeho uh, výkon vyrostl z nějakých uh, 100 gigabit na asi uh, na přes, přes, 300 gigabit. A obdobnou operaci jsme dělali teď na tom našem druhém velkém DNS steku, který je v druhé lokalitě. A ze 30 serverů jsme šli opět na 10 a jeho celková kapacita je teď někde kolem 200 gigabitů, takže se zdvojnásobila a, a je tam potenciál případně dále škálovat, až teoreticky do nějakých 600 gigabit. A budu později mluvit o tom, proč, nebo jestli to máme v plánu. A to kouzlo zatím, který umožňuje tyhle ty velké výkonové upgrady, přičemž jsme schopni to provozovat na daleko menší množství hardwareu, jsou ty tři písmenka, tam je napsané to XDP, a ten dns démon, který vyvíjí naše laboratoři, Knot, DNS, tak podporuje režim XDP a v tomto režimu vy obcházíte kompletně síťový stek Linuxového kernelu a ten démon obsluhuje tu část jako sám, takže je schopný pracovat blízko rychlostem, které jsou vlastně až jako teoreticky dosažitelný tím hardwarem. Takže když ho osadíte 40 gigovou kartou, a, tak jste schopni odbavit téměř 40 gigabit provozu, což ve chvíli, kdy prochází ten provoz tím, a, tím softwarovým stekem toho Linuxového jádra, možná jakoby není a je to řádově jinde. A, tak, takže my jsme se rozhodli, a, snažíme se dlouhodobě držet velkou jako diverzitu na tom, hardware, na tom, na tom Anycastu a různé lokality provozovat na různém softwaru, ale a protože vlastně ten náš Knot, XD, Knot DNS je jediný, který podporuje tenhle ten XDP režim, a tak jsme se rozhodli tady v tom případě preferovat ten výkon, protože ten rozdíl je dost dramatický a jestliže ten stack stavíte právě s ohledem na maximální výkon, tak nedává smysl ho potom výrazně jako zpomalit jenom tím, že tam prostě dáte jako nevhodný software. A takže oba dva ty stacky velký běží teďko na tom Knotus v režimu XDP. A diverzitu si držíme v jiných lokalitách a v případě, že by to bylo účelné, tak jsme schopni velice rychle tady ten software vyměnit. Tady na tom obrázku je nějakým způsobem ilustrovaná tento performance, abyste si udělali představu, jak velký rozdíl to je. Vám to ukazuje, kolik do toho démona cpete dotazů a ta čárka dole, ta, ta, fialová, je asi nejrozšířenější a nejznámější DNS Demon Bind, který prostě skončí někde na jednom milionu dotazů za vteřinu a prostě víc z něj nedostanete. A když jdete dál, tak ta zelená čárka je dns Demon NSD v tom, v tom standardním režimu. A teď na to přesně nevidím na tu hodnotu, ale v nějakých jednotkách milionů je schopen odbavit a potom postupně klesá. Náš Knot dokáže ještě o něco víc, ale ten trend je zhruba jakoby podobný v tom klasickém režimu. Ale ve chvíli, kdy se přepnete do toho režimu XDP, tak musíte sledovat tu světle modrou křivku, která je opravdu násobně jakoby vyšší a blíží se té teoretické hodnotě, která kterou je vlastně schopna zvládat ta síťová karta v tom, v tom serveru. Takže to je ten důvod, proč no, teď daleko víc masivně nasazujeme ten, ten XDP režim. Tak, kromě hardwareových aktualizací se rozšiřujeme i co do počtu těch lokalit. A v minulém roce jsme zprovoznili dvě nové lokality, jedna z nich byla v jeho africkém Joburgu. A jsou tam dva servery, každý má svoje připojení do, do peeringu i, i, i do tranzitu. Na jednom běží Knot, na druhém NSD a, a na, tý, na tom grafu vlevo můžete vidět, jak máme vlastně naši nějakou průměrnou latenci celého toho našeho Anycastu a za jednotlivé jako světové regiony. Tak jsme ten africký region dostali do hodnot, které máme například i v, v Americe nebo, nebo, nebo v Ázii. A poslední region, který nám tam zůstal ještě s nějakými jakoby většími latencemi, tak je ten nejzdálenější nějaká Austrálie, Oceánie. Takže další lokalita, kterou jsme zprovoznili, bylo Sydney. A a tam je pouze jeden server, poprvé jsme se vyzkoušeli vlastně server, který není přímo jakoby v našem majetku, máme ho i čistě jako v režimu, v režimu pronájmu, dokonce tam nejsme přímo připojeni jenom do peeringu, ale pouze bereme konektivitu od nějakého lokálního transit providera a, a opět ten efekt byl pozitivní v tom, že v tomhletom regionu jsme ty latence jako průměrně zhruba zkrátili na polovinu. A ten obrázek vpravo vám ještě ukazuje uh, uh, takzvané spádové oblasti, kde můžete vidět, uh, do, jak, uh, do jaká lokalita odbavuje provoz z dané země. Takže v ideálním případě by samozřejmě provoz z Austrálie měl být odbavován v tom Sydney a uh, nechodit nikam dál. Když to vrátím zpátky, tak v tom Joburgu je to to ta, ta hnědá část ukazuje oblasti, které ve většině jsou odbavovány právě tou lokalitou v tom Joburgu. A ta růžová, jestli se nepletuji, jakoby je Londýna a tam je to jako suboptimální. A jsou to všechno data, které můžete vidět veřejně na našem jakoby webu, a takže můžete sledovat, a jak se aktuálně vyvíjí. Tak, to byly dvě nové lokality. A další velkou prací, kterou na tom Manicastu děláme, je optimalizace, my říkáme písmenek, protože pokud víte, jak vypadají naše name tak prostě celé to, celé to CZ odbavují čtyři name servery, které se jmenují ABCD. Name server znamená ale celý jakoby Anycast, jsou to čtyři Anycasty ABCD a, a ta jejich propagace, jak jsem říkal, v optimálním případě to funguje tak, že když jste v Americe, tak ten provoz je odbavený v Americe, ale to je v ideálním světě. Realita je taková, že vy spustíte novou lokalitu někde za účelem, abyste tam snížili latenci a on se vám tam přesměruje provoz prostě z jiného kontinentu a naopak ty latence zhoršíte. A teď zkoumáte, proč se to, proč se to takhle děje. A v, a v čase se to mění, aniž byste vy do té konfigurace zasahovali, tak najednou prostě se vám ten provoz začne přelevat jinam a je to neustálý jako sledování a nějakým způsobem optimalizování tak, abyste dosahovali co nejlepšího jakoby výsledku. A protože povídání tady o tom vůdu, jak, jak tohle to dělat, jak proniknout do nějakých nižších levelů toho BGP protokolu a jak vysledovat, co všechno se tam děje jakoby na další lokte, tak vás jenom zvu hnedka na další přednášku kolegy Lukáše Váska, který vám to popíše v detailech. A, a tady jenom jako ilustrační obrázek, který ukazuje nějakým způsobem průměrné a, latence, jak je můžete docílit jako zlepšení jenom tím, že optimalizujete ten, ten routing. Takže to přeskočím a více v další přednášce. Další věc, kterou jsme prováděli, jsou performance testy. Pokud jste byli na loňském IT, poslouchali jste přednášku o performance testech našeho registru. Letos tady bude povídat o performance testech moje ID. Takže network DNS tým nemohl zůstat pozadu a musel tak samozřejmě udělat performance testy. S výhodou jsme využili to, že jsme měli postavený nový, ten, ten aktualizovaný vlastně stack v českých radiokomunikacích. Od kterého jsme očekávali, že má nějaký jakoby velmi vysoký výkon, ale nechtěli jsme se jenom spokojit s tou teorií a chtěli jsme to opravdu v praxi vyzkoušet. A protože jsme objednávali hardware na ten druhý stack na to. Tak ono vygenerovat ten provoz, vygenerovat stovky milionů paketů za vteřinu nebo, nebo několik set gigabitů provozu, není úplně jako jednoduchý task, Potřebujete na to samozřejmě ten hardware, takže jsme s výhodou využili ten hardware, který jsme objednávali na ten druhý DNS-kový a než jsme ho zapojili, tak jsme ho využili k těm performance testům. A původně o tom taky měl být samostatný talk, ale to bohužel nevyšlo, tak jenom úplně ve stručnosti řeknu, jak to dopadlo. A ten stek v českých radiokomunikacích, který má vlastně teoretickou kapacitu až 400 gigabit, a tak byli jsme až do zatížení 240 milionů paketů za vteřinu, ne paketů, DNS dotazů, pardon, 240 milionů DNS dotazů za vteřinu, vám odpověděl na každý jednotlivý dotaz, prostě ve 100% případů. A pokud se tu zátěž zvyšovali ještě dál, tak to neznamenalo, že byste ho zahltili a, a už neodpovídal, ale pouze neodpověděl na 100% dotazů, ale některé už prostě nezvládl odpovědi, ale tam to množství těch dotazů jako v absolutní hodnotě dále, dále jako rostlo. Což je přesně to, co chcete. Potřebujete, aby to odpovídalo prostě maximálně, co umí a vyžímat z toho maximální dostupný výkon. A to se ukázalo, že, jakoby, že, že, funguje. Takže to potvrdilo ty naše teoretické předpoklady. Můžeme být klidní, že to tak zvládá. Ale na druhou stranu jsme i objevili jedno slabou, <kým> slabé místo, které pokud jste někdy konfigurovali BGP peering, tak existuje takový protokol, který se BFD, který má za úkol to, tu BGP sešnu rychle ukončit ve chvíli, kdy dojde k nějakému přerušení spojení, protože standardně to trvá až jako desítky vteřin, a pomocí toho BFD vy tohle si to velmi urychlíte a díky tomu zajistíte, že když se někde jako dostane k nějakému výpadku, tak to přeroutování a aktualizace těch tabulek proběhne výrazně rychleji. Takže to my používáme. A tady v tom případě se to ukázalo jako kontraproduktivní, protože díky tomu BFD je to vysoce citlivé prostě na jakoukoliv jako delší, delší odezvu a v tu chvíli. Vám to začne ty BGP sešně jako ukončovat a tím efektivně vlastně vyřazujete části toho stacku bez provozu. Takže bylo by nutné pro to BFD vyhradit nějakou kapacitu, aby nebyl ovlivňovaný tím, tím vysokým provozem. A to v prvé řadě a v druhé řadě si i připravit proces, kdyby náhodou se tenhle ten problém propojevil, tak aby jsme byli schopni ho velice rychle vlastně, vyřadit v provozu a upřednostnit odbavování toho provozu před tou krátkou reakcí na, na, na ten potenciální problém. Tak, a poslední, co tady mám, jaké jsou naše plány na nejbližší, na nejbližší týdny, měsíce, ale i do příštího roku. A zkusit trošku interaktivně, když vám tady promítnu takovéhle tři obrázky. Ten, ta tabulka vlevo nahoře vám ukazuje celkové množství dns provozu podle jednotlivých zemí, tak jak ho odbavujete náš DNS Anycast, můžete si všimnout, že Česká republika není na prvním místě, což může, může být zajímavé. A ta tabulka na druhé straně ukazuje TOP 10 vlastně sítí operátorů, odkud ten provoz k nám jde. A ten o, ta mapa světová v pravodole ukazuje, jaké jsou průměrné latence z těch jednotlivých jakoby lokalit. Takže když zkombinujete to množství toho provozu s tím, jaké jsou ty jako latence, tak na jakou oblast byste se zaměřili vy, abyste ji posílili a zlepšili tam? Kam, kam, byste, kam, byste, šáhli? Prosím? Nový Zéland jsem slyšel. No. Nový Zéland by se hodil, kdybyste tam pak mohli jezdit na dovolenou, že když se dělá servis, tak to jako jo. Vychází nám z toho jednoznačně, že, že bychom měli posílit naši přítomnost v Americe, kde už jsme, a teď, se nepletu, asi ve třech lokalitách, a to jak na západní, tak na východním pobřeží. Přesto s nám pořád relativně velká část toho amerického provozu chodí přes oceán, takže budeme určitě pracovat na nějaké další lokalitě v Americe už teď pracujeme a už je objednaný hardware pro jednu další evropskou lokalitu, záměrně vám neřeknu kde, sledujte náš blog a naše sociální sítě, brzy se to dozvíte. <laughs> uh, uh, je to, je to předpokládám otázka několika týdnů, maximálně jako nějakého měsíce, uvidíme. Ty, tyhle, ty sliby jsou vždycky jako ošitný, protože jakmile něco slíbíte, tak v tu chvíli samozřejmě se něco zasekne a nepovede se to. A co je taky už a rozběhlá věc, je, že plánujeme postavit třetí velký dns kvístek, tím jak máme dva v těch našich dvou pražských lokalitách, a, tak chceme postavit obdobný velký dns Tak i v té lokalitě, které my říkáme neveřejná, protože neříkáme, kde je. A, ale Dneska už se tam DNS provoz odbavuje, ale není dimenzovaná tak jako ty dvě pražské, takže to chceme srovnat. Je to stejná lokalita, která vlastně slouží i pro provoz toho registru, o kterém tady mluvil Zdeněk. Je připravený, jakoby vlastně má redundanci N plus 2. Máme prostě tři lokality, tři datová centra, odkud jsou ty služby provozovány a pokud dvě z nich jakoby budou nedostupní, pořád jsme schopni provozovat ten provoz. Takže bude to tak i s tím DNSkem. A, tak. a poslední věc, kterou plánujeme na příští rok, je upgrade našeho připojení do NEXU, který je aktuálně dvakrát 100 gigabit, tak na 400. A, navíš, a potom s tím právě souvisí navýšení kapacity těch dns steků, protože jestliže máte tu konektivitu, tak potom musíte být ale schopni i odbavit ten provoz, pokud by tam přicházel. Může se to zdát jako hrozný overkill, protože ten reálný provoz, který k nám teče, je pochopitelně jako by výrazně menší, ale my, musíme to, ne, my to, nemůžeme dimenzovat na normální provoz. My musíme být připravení na ty, na ty špičky a zejména prostě na jakoby potenciálně velké útoky. A útoky ve stovkách gigabit už jsou dneska jako poměrně běžná, běžná záležitost. A my si nemůžeme dovolit být a se takovým útokem nechat schodit. Tak. Takže to je za mě všechno. Já vám děkuji za pozornost. Jsou nějaké dotazy?